Tak ze začátku jsme se trošku trápili, protože jsme nevěděli, co od nich očekávat. Jako družstvo jsme je neviděli hrát, ani jako hráčky neznáme, ale trenér nám něco řekl, ale přece jenom až na tom hřišti poznáte to družstvo, jak je, jak hrajou, jaký systém. Tak první čtvrtinu jsme se trošku trápili, ale pak už jsme si myslím, že se dostali do toho svého tempa, rozběhli jsme se a vlastně třetí čtvrtinu už jsme natáhli nějakých 20 bodů a už jsme to nepustili a už jsme to udržovali a zahráli si všech 11 hráček, což je důležitý, aby jsme se prostřídali a byli i odpočinutí na ten středeční zápas.